Čau lidi, zdravím vás, možná teď koukáte, co se děje, co je tohle za video, nejste na podobný videa na mém kanále zvyklí, je to takovej formát, dá se říct, jakoby vlogu, ale napadlo mě, jelikož mám vám co říct a chtěl bych vám něco říct a chtěl jsem to původně oznámit jakoby třeba na Facebook nebo na Google Plus normálně textovou formou, ale jelikož si říkám, že by to bylo na můj momentální stav a momentální situaci asi příliš náročný úkol, tak jsem si říkal, že bych mohl vyzkoušet samozřejmě moderní technologii a natočit to normálně klasicky videoformou a sdělit vám to, co mám na srdci tímhle videem. Většinou, abych nějak začal rozumně, jste asi u mě zvyklí, aspoň teda vy, co mě sledujete delší dobu, že vydávám videa minimálně tak jednou, no tak spíš dvakrát až třikrát do týdne, snažím se a najednou máme nějakýho 12. nebo kolikátýho 11. července, možná 13. nevím, a najednou 14 dní nebylo skoro žádný video, nebo ne 14, ale třeba 10 dní nebylo žádný video. Možná si někteří z vás říkali, jak je to možný, že kovy najednou nenatáčí a možná se za to na mě trošku i zlobíte. Ty bystřejší z vás si možná řekli, že to asi bude třeba prázdninama, že jsem na nějaký dovolený nebo tak, jelikož začaly samozřejmě prázdniny od července, takže to může být třeba prázdninama, ale chtěl bych teda objasnit právě tady tou videoformou, co se zatím skrývá a proč de facto dlouho nebylo žádný video a hlavně proč vám neodpovídám na vzkazy na Facebooku a na YouTube. Chtěl jsem to takhle udělat v rychlosti a doufám, že to teda pochopíte. Tak, abych začal tak, co se vlastně stalo. Není to žádný extrémní pruser, ne že bych končil nebo tak, to nehrozí vůbec, ba naopak, chystám mnoho novinek a mnoho dalších věcí do dalších týdnů, ale stala se mi taková zajímavá věc, no zajímavá, ani ne tak zajímavá, ale spíš nešťastná věc. Jedná se o to, že my jsme s naší partou jeli 1. července na týden na dovolenou na Slapy. Na Slapy, na Novou Živohošť, kde jsme strávili vlastně čas od 1. července do 10. července totálním mejdanem a totální prostě šílenou akcí, kde jsme se to krásně užili, bylo to super a tak dále. Já jsem se připravil tak, že ten pátek, když jsem odjel, tak jsem vám uploadnul video z poslední části vlastně novýho peče, Staran Jungle, to jsem uploadnul přímo v ten pátek, když jsem odjížděl a dal jsem si ještě do rezervy jedno video ze série o vovkarských dungeonech. A to jsem chtěl uploadnout v průběhu toho mýho pobytu. Jenže co se nestalo? Pobyt byl krásný, všechno jsme si krásně užívali, všechno bylo super, vůbec nic nám nekazilo naší náladu, počasí bylo nádherný, možná až moc, protože ten první týden v červenci byly úplně šílený vedra a fakt jsme skoro až padali na hubu a bylo to úplně fakt jako úplně totálně až moc možná letní, takže z tohle hlediska to bylo skvělý, užívali jsme si, koupali jsme se, jezdili jsme na výlety, popíjeli jsme samozřejmě a takový ty věci, které prostě člověk dělá na dovolený, takže to jsme všechno dělali. Bylo to skvělý až na jednu takovou malou záležitost, která se stala konkrétně nejenom mně, stala se většině účastníků zájezdu a to, že my jsme přijeli v pátek a v úterý se nám najednou prostě po probuzení bylo všem strašně nevolno a nedobře a ošklivě a chodili jsme furt na záchod a měli jsme prostě krušné chvíle na záchodě, abych to hodně jako zaobalil a tak dále. No a to, takhle jsme celý úterý strávili zkrátka na toaletách a v postelích a konec.
Tady ten stav nějakým způsobem pominul a ve středu už bylo všechno v pohodě, přijeli další lidi, tak jsme zase opět rozjeli mejdan a všechno bylo OK a zdálo se, že všechno je zažehnaný a že je všechno v klidu a že můžeme pokračovat dál v naší dovolence. No, jenže co se nestalo, opět středa byla, jak jsem říkal, v pohodě, čtvrtek byl taky relativně v pohodě, no a v pátek, v den odjezdu, budu říkat konkrétně teda můj případ, nebudu říkat, co se stalo ostatním, to by vás asi nezajímalo, konkrétně oni na tom byli dost podobně jako já, akorát v jiných časových úsecích, třeba někdo dřív, někdo později, ale u mě to bylo teda v pátek, jak jsme odjížděli, jeli jsme autem, že jo, zpátky do Prahy a už v autě mě prostě začala strašně bolet hlava a bylo mi nějak blbě a tohleto. Kolem 2 hodiny jsme přijeli do Prahy, domů, kde jsme si ještě dali tady oběd v jedné restauraci a mě už bylo fakt zlé, tak už jsem se rozloučil, už jsem šel domů, tady jsem jenom hodil krosnu s věcma a tašku, ani jsem to nevybalil, vůbec nic. Lehnul jsem si na zem, do postele a usnul jsem asi na 3 hodiny úplně totálním vyčerpáním. Zbudil jsem se někdy v podvečer a zjistil jsem, že mi je fakt zlé, polejvalo mě horko, úplně totálně od žaludku špatně, zimnice, teplota, prostě úplně šílený stav. Nemohl jsem ani pořádně dýchat, mohl jsem se nadechnout jenom tak z půlky, ne úplně do hluboka, začaly mě nějak trošku jako bolet plíce, ale říkám si, to bude asi z kouření nebo z toho prostě náročného mejdanování, jak jsme tam chlastali a bylo tam prostě diskotéky a znáte to, člověk to má náročný a tak dále, tak jsem si říkal, že to bylo asi tím. No a tak jsem tady přetrpěl takhle vlastně od toho pátku, dneska máme pondělí, takže od pátku jsem tady byl takhle sám doma, tady jsem jenom trpěl a ležel a potil se a tak dále, no a to samý v sobotu a to samý v neděli a dneska v pondělí jsem konečně šel tady k místnímu doktorovi, k místnímu obvoďákovi, kde jsem se jakoby šel samozřejmě informovat, co mi je a co se děje. Myslel jsem si, že to byla nějaká chřipka nebo nějaký prostě totální vyčerpání, protože jak jsem říkal, byly tam šílený vedra a fakt jsme jeli docela v šňůru mejdanovou, takže fakt to bylo hodně náročný. Tak jsem si říkal, že prostě to asi odnesl celý organismus v rámci celkového vyčerpání. Ale co mě nějak nedošlo, že vlastně to může být i z té vody, z které jsme se koupali a hlavně kterou jsme pili. Protože, kdo ví, tak Slapy, samozřejmě vodní nádrž Slapy leží na Vltavě, zhruba tak 30 km jižně od Prahy. A Vltava, jak je známo, není úplně čistá a dobře koupatelná voda v Čechách. Ostatně to jsem se potom dočetl na internetu, že nějaký Česko-hydrometeorologický ústav nebo tak něco vydal varování, kde se nekoupat, kde jsou ošklivé hygienické podmínky. Samozřejmě tam byly i ty Slapy, takže jsme se tam koupali týden úplně ve ošklivé vodě. Už i my s pohledem jsme zjistili, že to asi nebude úplně dobrý, protože ta voda byla fakt zelená a ošklivá, plavaly tam různý prostě sajrajty a tak dále, synice. Ale tak už jsme tam byli, že jo, koupali se tam stovky lidí, tak proč ne my, že jo. No ale v čem byl největší fail, když bych to řekl takhle hezky česky, tak největší fail byl v tom, že v místních umývárnách tekla rádoby jakože pitná voda. A my jsme si s kamarádkama koupili takovej šumák, to znáte, takový ten vitamin C. No a po těch náročných nocích, že jo, nám samozřejmě ráno bodlo dát si pořádnou porci nealka, pořádnou porci toho šumáku a já, že jo, hlavně jsem toho vypil určitě samozřejmě nejvíc, že jo, tak jsem si dělal ty šumáky, vždycky krýmek od piva jsem si vzal, že jo, do toho jsem si dal ten šumák, běžel jsem do umývárky, tam jsem si napustil tu vodu z umývárky, že jo, teď jsem to vyexoval, teď jsem si dal další krýmek, že jo, tohleto pořádně řízen, že jo, po mejdanu, že jo, tohleto paráda. No a dneska právě jsem zjistil u pana doktora, dělal mi výtěr z krku a brali mi krev, že mám jistou bakteriální infekci v těle. Není to žádná chřipka, není to žádná angína, nic takového. Je to zkrátka bakteriální infekce z té vody, v které jsme se za prvý koupali a hlavně kterou jsme pili.
Takže, abych to jako už zkrátil, protože tady ten vlog bude asi už docela dlouhý, tak chtěl jsem říct, že to zdržení, který tady mám s těma videama, doufám, že pochopíte, protože za prvý mě zdrželo to, že jsem si udělal týdenní dovolenou s přáteli, takže to mě lehce zdrželo, ale co je zásadnější je to, že když jsem přijel, tak už tady dneska vlastně je pondělí, už tady čtvrtý den ležím v brákotách v posteli a mám tady takovýhle krásný kamarády, Paralen 500, Imalgin 400, Paralen Grip, teploměr, čaje, ovoce a tak dále a tak dále. No, peru to do sebe, léčím se, nejsem schopnej kloudně komunikovat ani mluvit, jelikož za prvý ten týden byl tak náročně sociálně aktivní, že mi vyhovuje to, že jsem konečně v tichu a nemusím s nikým neustále komunikovat, takže prosím teda omluvte moji dočasnou neaktivitu. Doufám, že ani vám to moc nevadí, protože probíhají prázdniny, probíhá léto, taky určitě si užíváte prázdnin, běháte po venku, jste někde na prázdninách, babičky, dědečkové, tetičky, výlety, zahraničí, různé takové věci, takže doufám, že ani vy nemáte na to moc čas a doufám, že trošku teda pochopíte moji momentální indispozici a fakt neschopnost natáčet videa. A hlavně, co mě mrzí ještě možná víc než to natáčení videí, že jsem od vás dostal hodně vzkazů na Facebook a hodně vzkazů do komentářů na YouTube a chtěl bych za to teda moc poděkovat. Moc si fakt vážím toho, že takhle mi hezky píšete a ptáte se a tak dále. Zanedlouho už bych měl dosáhnout magické hranice tisíce odběratelů, už tam nějakých 990 něco, takže zanedlouho už vás tam bude 1000, což je pro mě fakt neuvěřitelný. Je to vlastně po roce, co natáčím, tak chtěl bych se vám za to nějak odděčit. Mezi tím, co tady prostě takhle ležím, tak přemýšlím, jak to udělám, nějaký děkovný speciální video samozřejmě bude, mám to v plánu, ale prosím teda omluvte mě o mojí momentální indispozici a to, že nemůžu natáčet nový videa a hlavně to, že vám teďko neodpovídám na komentáře na YouTube a na Facebooku. Takže to by bylo tak vše, doufám, že teda to pochopíte, až budu nějak zdravej a ready, tak doufám, že nějakým způsobem to vynahradíme a zase vám budu dávat pravidelnou porci World of Warcraft a i jiných videí, které chystám. Nebudu říkat ještě, jaké hry chystám, přišly mi nějaké dotazy od jednoho člověka, že v intru viděl i některé jiné hry, než je WoWko, a jestli je plánuju natočit. Ano, je to tak, plánuju natočit, dával jsem do toho intra schválně, protože mám to v plánu natáčet do budoucna, takže v tom intru nejsou jen tak, jsou tam účelně, jsou tam schválně, takže to, co je v intru, se buď to natáčelo, nebo natáčet bude, takže s tím se musí a může počítat. A já vám teda děkuju ještě jednou za pozornost, za podporu. Doufám teda, že se to nějak už vylížu, už tady říkám, ležím čtvrtý den, už jsem docela ready, potím se, beru tady ty prášky a tak dále, za 3 dny jdu na kontrolu, zítra ještě budu volat doktorovi ohledně výsledků těch výtěrů z krku, jaký druh přesně té bakteriální infekce to je. Každopádně je to ve mně, mám takový zvláštní stavy, jednou mě polívá horko, jednou mě polívá zima a tak dále. Je to prostě dost napitel, je to nepříjemný, ale nic zas tak hroznýho to není, ale zkrátka nemám opravdu sílu na to sedět u počítače a natáčet videa nebo odpovídat na komentáře. Fakt jsem rád, že můžu ležet a v úzovkách, že si dojdu na záchod nebo k doktorovi. To mě vysílí až tak moc, že pak tady půl dne a se ležím a odpočívám, no. Takže to by tak bylo všechno, lidi. Já doufám, že pochopíte momentální situaci, co se stalo tady se mnou. Doufám, že tady ten video blog nebo vlog, nebo já nevím, jak to je. Prostě je to moje první podobný video podobného stylu. Že to je dobrý nápad, dobrý formát, než to někam psát na Google Plus nebo na Facebooku nějaký takový dlouhý vyjádření, co se děje. Udělám radši takovýhle krásný video, kde všechno krásně vysvětlím, normálně slovně mezi mnou a váma, že jo, je to docela jednoduchý a praktický, takže doufám, že teda
to tak bude a že co nejdřív teda budu ready, počítám tak do 3 dnů už bych se z toho měl dostat a budu zase zpátky v kondici. A ještě mám poslední věc, co chci říct nakonec tohohle videa, a to je to, že mám v záloze jedno přetočené video. Je to video ze série o dungeonech ve WoWku, který mám ještě uploadovaný na YouTube, nezveřejněný, takže aspoň jedno video během dneška nebo během zítřka vydám a to bude takový placebo, aspoň na to, že dlouho teda nic nebylo a až teda se uzdravím kompletně, tak opět na to vlítnem a zase bude všechno jako dřív. Tak jo, hele. Tak užívejte si léta, doufám, že vy aspoň někde běháte po venku, je tam krásně, když dneska ani moc ne, dneska už se docela zatáhlo, není úplně hezky, ale doufám, že užíváte prázdnin, že užíváte léta, koupete se a tak dále a tak dále a my se uvidíme teda někdy příště, až budu trošku víc při smyslech. Tak jo, děkuju moc, mějte se hezky, užívejte si hlavně toho léta a čau čau.